Horní máme taky. Takže nacházíme se na hlavném místě číslo 3 u Karp týmu Gangster. Přišel jsem se vás hoši zeptat, jakou jste pro dnešní den zvolili strategii a jak jste spokojeni s místem. No, tak místo je takový, no, dobrý, no. Není špatný, ale mohlo by být lepší, jo. To už jsem řekl u toho losu, že jo. A jako zatím jsme neměli potah, takže... Ryba nebere. Ryba zatím tady není, je no. Je to mrtvý, no, zatím. Takže my vám přejeme hodně úspěchů, ať se vám daří.